Která země je nejméně navštěvovaná na světě? Přesně tuhle otázku jsem si před několika lety poprvé položil. Hned jsem začal hledat na internetu, až jsem narazil na jednu zemi v Tichém oceánu. Doslova uprostřed ničeho. Jmenuje se Tuvalu. Je složená z 9 maličkých atolů, dohromady s rozlohou jenom 26 km čtverečních, což je pro představu skoro 3x míň, než je rozloha letiště v Istanbulu. I když hodně cestuju a mám kamarády, kteří navštívili mnohem více zemí než já, neznám nikoho, kdo by tam někdy byl. Nejenom to, ale když jsem se ptal okolo, většina lidí vůbec o Tuvalu nikdy neslyšela. O to víc mě tohle místo začalo fascinovat a několik let jsem ho nemohl pustit z hlavy. Místo, který za několik desítek let možná už nebude existovat, protože se stoupající hladinou oceánu hrozí, že už v roce 2050 bude z větší části celý pod vodou. Jak tam lidi žijou? Co tam vůbec je? No, měl jsem spoustu dalších otázek. No a letos se nám konečně povedlo tam dostat. Vydejte se se mnou na cestu na Tuvalu, nejméně navštěvované země na světě. Naše cesta začala na Fidži, což je jediný místo na světě, odkud se dá na Tuvalu doletět. Dobré ráno, přátelé, vítejte na mezinárodním letišti Nadi na Fidži, odkud za 20 minut vylétáme do hlavního města Tuvalu na Funafuti. Tamhle už nás čeká malý vrtulový letadlo asi pro 50-60 lidí, ale i tak, reálně to letadlo je třeba poloprázdný, tady je tak napočítám, tak maximálně 30 lidí, z toho, jak vidíte všichni za mnou, to jsou místní, takže je fakt poznat, že neletíme někam do úplně vyhledávané destinace a nejspíš Tuvalu jako nejméně navštěvovaná země na světě má právě svoje jméno. Ladies and gentlemen, welcome to Funafuti International Airport. Bye. Tak dámy a pánové, jsme tady. Vítejte na Tuvalu. Takže první kroky tady na Tuvalu. Jsme objevili někoho, kdo nám pomůže najít místo, kde budeme dneska bydlet. Je tady 32 stupňů, extrémní vlhko. First things first, jdeme něco nakoupit v supermarketu, ale nemají tady žádné auta, takže můžeme jet akorát tady na motorce s nějakou tady místní. Takže toto je největší obchod tady ve Funafuti Tuvalu. Naprostá většina věcí jsou takhle balený, procesovaný, takže prostě nějaká rýže, konzervy. Nemají tady ani moc ovoce, ceny jsou celkem drahé, tím, že je všechno importované. Každopádně máme nakoupeno aspoň něco a teď vyrážíme dál. Na poslední chvíli malá změna cestou z obchodu, máme nakoupeno, ale zjistili jsme, že je možný se dostat mimo tohohle hlavního ostrova, protože i z toho strašně malého množství lidí, co Tuvalu navštíví, tak 99% z nich zůstává tady na hlavním ostrově a už málo kdo se vydá dál. Ale nám se teď povedlo sehnat tady místní loď a dostaneme se na 2 dny úplně mimo tohohle hlavního ostrova, takže uvidíme něco, co ani většina návštěvníků Tuvalu neuvidí. Takže jedeme teď do přístavu, měla by tam snad čekat nějaká loď. Aha, takže tohle je naše loď, která nás dopraví na odlehlý ostrov tady na Tuvalu. To vypadá skutečně tak, nevím, co k tomu dodat. Je taková diskutabilní kvalita lodi, ale rozhodně teda lepší než před 2 měsícema v Etiopii na řece, kdy byla loď doslova vyřezaná do kusu klády. Tak snad se nepotopíme.
Takže jsme na našem ostrově. Voda je skutečně opravdu tyrkysová. Vypadá to tady jako na nějaké pohlednici někde v ráji úplně, ale je tady tak teda pěkný vedro. Každopádně tady naše průvodkyně, nebo jak bych je nazval, nás dostali tady na tento ostrov, protože oni tady bydlí. No a my tady taky následující 2 dny asi budeme bydlet. To ještě jsem teda zvědavý. Za prvé, kde budeme bydlet, a za druhé, co budeme jíst. Co budeme dělat? Ano, a za třetí, základní otázka, co tady budeme 2 dny dělat. Každopádně jsme tady, vystupujeme ven a jdeme prozkoumat tenhle ostrov. Tady není ani elektřina totiž, takže kam jsme se do toho dostali? Myslím, že tady už dlouho žádné návštěvníky neměli. Že uprostřed Pacifiku, uprostřed ničeho, v ráji. Jako takhle si to představuju. Tohle je přesně typická pohlednice někde, když si člověk představí Skookový ostrov, nebo prostě někde nějaký ráj, tyrkysové moře, palmy, bílá pláž. To je přesně ono. A hlavní je, že tady skutečně absolutně nikdo není, to není možný. Pár tady, možná desítek obyvatel na tomto ostrově a jinak tady následující 2 dny asi prostě, když budeme chtít, obejdeme celý ostrov, přeplaveme na náš vlastní ostrov na druhé straně. No nic, jdeme se podívat, jestli tady se dá někde spát, protože to jsme ještě nevyřešili. Zatím vyřešili jenom to, že jsme se sem dostali a takový detaily, jako kde budeme spát, co budeme jíst, to jsme ještě nechali, až na to přijde správná chvíle. Takže ta správná chvíle asi teď přišla. Jdeme to zjistit, no, jak to tady vypadá. Počkat, toto je škola, prosím pěkně. No, takže tohle by měl být náš pokoj, kde můžeme zůstat. A to jako na ty poměry, kde jsme, tak to vůbec nevypadá špatně. Mají tady postel, samozřejmě větrá, klimatizace, to jako vůbec, takže tady asi 35 stupňů teďka uvnitř. To bude asi něco, tady spát, my tady přespíme. A počkej, tohle je asi mapa ostrova, vlastně, na kterém jsme. Podle mě my jsme teď někde tady a vlastně můžeme se tady projít až úplně nakonec. You probably know everyone on the island, no? If only 30 people. Hello. Talofa. Talofa. You had birthday. That's the last 2 years. Mm. I'm 72 now. So for how long have you been living, Fala? Here since 2019. My husband came from the out islands, not from Yes. Fuji. So I suggested that it's much better for us to move here because it's the nice breeze. Yes. And it's we can find seafood easily. Yes, and it's more calm than. Yeah, and not so many people, not so noisy. Yes. Yeah. We want to isolate from the main village. Nice. Přátelé, no tak jako tohle. Já jsem upřímně snad nic hezčího v životě neviděl. To není normální. Prostě kamkoliv se podíváte, všude dookola je nekonečně průzračná, úplně totálně modrá voda. Jsem v životě neviděl modřejší vodu a jsme všude úplně sami. Jako tohle je neskutečný. Jako jestli někdo mluví o ráji, tak takhle si představuju ten ráj. Samozřejmě až na to počasí, to je tady naprosto šílený. Ať se to nezná na tom videu, tak je tady takový strašný vedro a vlhkost, to ani není možný. Ale prostě tohle je neskutečný. Takže já se tady asi ještě trošku projdu tady po pobřeží. No a potom asi skočím do té vody, abych se trochu ochladil, protože je tady fakt brutální vedro, ale tohle je prostě ráj. Takže pokud
stále ještě existují takovýhle neskutečné místa na naší planetě, ale člověk prostě musí jít ještě dál než většina. Nestačí dorazit do nejméně navštěvované země na světě. Musíte jít stále ještě o ten krok dál než všichni ostatní. Ale potom se dostanete na místo jako tohle, který za poslední 2 roky navštívilo 7 cizinců. Prostě asi nic hezčího jsem nikdy neviděl, koukejte na to. To je neskutečný. Právě jsme se rozhodli v naší tady soukromé laguně, že vyrazíme na druhý ostrov. Protože je odliv. Je odliv, takže můžeme to doslova přejít tady a jdeme objevit náš nový ostrov, protože tady nikdo není. Za poslední 2 roky tady přijelo 7 cizinců před náma, takže to je opravdu teda díra na konci světa. A takže si jdeme dojít náš nový ostrov. Aby nás nekouslo. Dostali do nějaké části tady ostrova ve stínu, tak dáme trochu relax a fakt teď má člověk pocit, jakože Robinson Crusoe na opuštěném ostrově, celý ho máme pro sebe, tamhle můžeme se dostat až k oceánu, kde mimochodem celá tahle laguna je fakt jako mělká, tady my jsme to celý prošli teď pěšky, protože je odliv, ale i u přílivu, to má maximálně pár metrů, ale tamhle hned ten oceán, ta hrana, tak hned to padá třeba do 200 metrů a kousek zatím může třeba kilometr hluboko. Jdem tam. No, půjdem tam plavat, no. A že prý tam je spousta žraloků tygří. Tak jsme opět vyrazili, tentokrát na západ slunce, tady na naší privátní pláž. A teplota už trochu klesá, už podle mě nebude tak 33, ale třeba tak 31 a v noci možná bude 30 stupňů. Slunce už je skoro dole, zapadá v podstatě každý den úplně stejně celý rok, takže celý rok zapadá vždycky v 6 hodin a v 6 hodin zase vychází. A tamhle někdo, nějaký místní domorodec, loví ryby v síti, vypadá, že něco ulovil. Tady asi sedneme, budeme koukat na západ slunce, užívat si to, protože tady ve finále nemá člověk moc co dělat, nemůže se nijak moc rozptylovat, prostě jenom teď a tady, ale tohle je jako ráj. Tohle prostě je něco, co už na zemi tak člověk nenajde, musí jít prostě o ten krok dál než všichni ostatní. Třeba dojet do nejméně navštěvované země na světě, ale to nestačí, ale je třeba jet ještě dál než jede většina lidí a potom můžete zažít takovýhle místa, takže Fidži, francouzská Polynésie, to všechno je fajn, ale tohle jsou ty místa, kde ještě můžete začít tenhle skutečný luxus, že máte celý ostrov jenom sami pro sebe.
šel zaplavat tady v laguně. Teďka jsem dostal ze stromu čerstvý kokos, no. Znám i horší místa na světě, kde člověk může být. Takže takhle tady žijou v podstatě každý den místní obyvatele a nic neřeší. Natrhají si nějaký kokos, loví si pár ryb k obědu, k večeři. A já si myslím, že dobrý. A tady máme místního domorodce, Talofa. Místní chlapec nás tady, už si nás oblíbil, takže tady stále chodí okolo nás. A je neuvěřitelný, že jeho nejoblíbenější hračka je taková malá červená plastová lyžička a od včera, co jsme tady, tak ji snad ještě nepustil z ruky. Takže kamkoliv jde, tak pořád sebou tahá tuhle červenou lyžičku. Takže tady nejpopulárnější hračka. Ale nemají brčko do kokosu. To ne, tady člověk musí pít kokos naprosto přírodně, to znamená bez žádných plastů, prostě jenom se udělá, vyseká díra dovnitř a člověk se napije vody. Ano, takže to je teda opravdu těžký život tady na Tuvalu. Abychom aspoň trochu tady na tom Tuvalu přežili, jsme si vzali kešu z Austrálie, protože oříšky jsou vždycky taková dobrá věc, no ale bohužel jsem teď si je chtěl dát a tady všichni tihle mravenci, co jsou tady, tak bohužel byli uvnitř toho kešu a tady vidíte, jak krásně vylézají zvenku, tahají si tam nové kešu, takže bohužel kešu nedopadlo úplně dobře. A co je na tom nejhorší, že ty oříšky jsem měl v kufru a původně oni tam vlezli z toho kufru, takže všichni tihle mravenci byli bohužel, nebo stále jsou takhle v mojem kufru se vším. No, takže tohle je hold tady opuštěný ostrov na Tuvalu. Tady přecházíme mezi jednotlivýma ostrůvkama, kde tím, že je odliv a všude tady normálně je voda, ale teď tady není nic, tak můžeme přejít, že to není zase tak hluboký. Přátelé, jako, čemu bych to přirovnal, můžete si to představit, jako když byste navštívili v Maďarsku Balaton, tak to je něco podobného, protože té vody je tady tak popotníky a proto můžete krásně takhle přecházet. Takže tuvalská laguna, takový tuvalský Balaton. Tamhle za mnou je právě další západ, tady uprostřed Pacifiku na opuštěném ostrově v Tuvalu. Tady procházíme po pláži, která tady vznikla, protože teďka vlastně je odliv, to znamená, že všechno tohle bylo ještě ráno dopoledne zaplavený, ale teď tady je taková obrovská pláž, no a tady nekonečný množství všech palem a všude neuvěřitelný mraky, kamkoliv se člověk podívá, takže tam šlo i pár místních si sednout, kouknout se na západ slunce, no a je prostě dobrý. Dobré ráno, opět tady z našeho ostrova, z naší zátoky. Dneska je to náš poslední den tady, no a za 10-15 minut nasedáme zase na tamtu maličkou loď a budeme vyrážet
zpátky na hlavní ostrov Tuvalu. Musím říct, že to byl fakt to byl jako zážitek, tady být na ostrově v podstatě privátní laguna. Objevili jsme další ostrovy tady v okolí, no ale je to samozřejmě náročný, tady ty podmínky, člověk fakt nemá nikde, kde se trošičku schladit, kromě samozřejmě vody, ale není tady žádná klimatizace, žádný jakoby pořádný jídlo ani tak. Každopádně byl to fakt jeden z nejunikátnějších zážitků, co jsem snad kdy zažil a prostě něco takhle nádherného jsem snad ještě v životě neviděl. Takže teďka skočíme na loď a pojedeme zase pár hodin směrem nahoru na hlavní ostrov a budeme mít ještě asi den a půl to tady celý prozkoumat. Tak jsme se dostali na hlavní ostrov Tuvalu, který se jmenuje Funafuti. A zatím, co tady tak chodíme, tak mám pocit, že tady je úplně mrtvo. Prostě všichni tady jsou akorát ve svých baráčkách, prostě jenom sedí, nic nedělají a slova tady je úplně vylidněno. To není možný. Naše mise je zaprvé se tady podívat, jak to tady vypadá, ale naše mise je zatím tady docela neúspěšná, tím, že asi je neděle, je sehnat nějaký skútr, abychom se tady mohli pohybovat po tom ostrově. Akorát problém je, že je všechno zavřený, nikdo nic neví, všechny obchody, restaurace, všechno prostě zavřeno, takže nemáme se ani nikoho moc zeptat. Člověk, u kterého spíme tady dneska, tak říkal, že taky nic neví vůbec, takže jsme se tady vydali na výpravu a hledáme něco, ale zatím docela neúspěšně. Tamhle můžete vidět něco, co je tady strašně aktuální, protože tím, že nejvyšší bod celé země je asi 4 metry nad mořem, tak hodně zažívá efekty a dopady globálního oteplování a odhaduje se, že v roku 2050 už by větší část těch ostrovů, jako třeba tohohle hlavního, mohla být zaplavena a do roku 2100 by mohlo být celý Tuvalu pod vodou. No a tady můžete vidět, jak proti k tomu už teďka aktuálně bojujou, že tady mají obrovský pytle s pískem, všude rozmístěný podél celého pobřeží a tímhle se snaží zabránit tomu, aby potom nárůst hladiny zaplavil celý ostrov. Takže aktuálně už tady vidíte efekty a dopady globálního oteplování dneska a doufejme, že Tuvalu vydrží ještě nějakou dobu a že nebude celý pod vodou. Takže kdyby vás někdy zajímalo, jak to vypadá ve 12 hodin odpoledne na Tuvalu, v hlavním městě Funafuti, tak asi takhle. Tak třeba to vypadá stejně v 9 nebo ve 3. No asi jo. Málo kde máte možnost se jen tak procházet po přistávací runway mezinárodního letiště. Ale právě tady na Tuvalu to je jeden z největších světových unikátů. Důvod je ten, že to letiště zabírá v podstatě skoro celou část ostrova. A jednoduše tady není místo a zároveň ty lety, co tady přistávají, tak to jsou třeba 2 nebo 3 týdně. A kvůli tomu místní obyvatelé vždycky takhle odpoledne k večeru sem prostě naběhnou a jednoduše využívají letiště jako plochu, kde můžou jezdit na kole, běhat, zpívat a prostě dělat spoustu dalších věcí. Ale teď zrovna většina z nich utekla, protože se spustil takový velký slejvák. Takže jsme tady celkem sami, ale prošli jsme si celou přistávací runway, odkud vlastně budeme vylítat zítra. A je to vtipný. Takže tak to vypadá mezinárodní letiště, přistávací runway. Roztáhnou si tady repráky a dávají si tady nějaké písničky, mluvení. To si představte, že třeba v Praze by to někdo udělal, že by přišel na runway a vzal si sebou repráky a šel zpívat nebo tady jezdit na kole. To je prostě Tuvalu. Tak dobré ráno z našeho posledního dne tady na Tuvalu. Dneska se nám konečně podařilo sehnat skútr.
Takže máme tady místní motorku, se kterou budeme moct konečně objevit celý tenhle hlavní ostrov. No a tady máme místní skupinu přesně lidí, kteří nám ten skútr půjčili, takže opravdu, jak vidíte, naprosto typičtí obyvatele Tuvalu. Takže nasedáme na skútr a cílem je se dostat na nejjižnější a zároveň i nejsevernější stranu tohohle atolu. Takže to by mělo trvat na tom skútru z jednoho konce na druhý tak 15 minut, takže jdeme na to. Takže jsme dojeli na konec silnice a teď míříme ještě 100-200 metrů tady džunglí a dostaneme se na nejjižnější bod tohohle atolu Funafuti. Takže jsme právě dobili nejjižnější bod Tuvalu, respektive atolu Funafuti. No a teď zkusíme se postupně dostat skrz celý atol naopak na druhou stranu, na nejsevernější bod. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Tak jo, a přesně po 12 kilometrech, co to tady lítá, z nejjižnějšího bodu jsme se dostali sem na nejsevernější bod, tady atolu Funafuti. Jsou to opět jenom tyhle korálové útesy, teď zrovna je asi zase odliv a tamhle pokračují další maličký ostrůvky do nekonečna. Takže jsme dobili nejjižnější bod a teď jedeme maličkou cestičkou zpátky na skútru a jdeme objevit, co je tady dál. Jdeme navštívit vězení v Tuvalu. Někde tady má být vězení, ale nevím, kolik tady je policejní a už je tady. Takže možná bude to tady, no? Že nás tam vězni provedou. A tohle, prosím pěkně, to je jediné vězení tady na celém Tuvalu, kde jsou aktuálně prý 2 vězni a to vězení funguje tím způsobem, že tady je otevřená brána a v podstatě i ty vězni si můžou dělat tak, co chtějí, protože nevím, možná staví další vězení, protože reálně nemají vůbec kam odejít. Tady vidíte mříže uvnitř. Ještě před chvílí tady byli nějací lidé, asi vězni venku, teď jsou uvnitř a teď možná někdo jde. No a tady jsme se dostali do nějaké střední školy na Tuvalu a právě tady mají hodinu nějakých společenských věd a mají dobrou třídu, mají doslova tady pod nějakou bambusovou střechou a jinak jsou tady venku. Takže tady jsou studenti a teď mají kvíz. Tady mají nějakou hodinu o biznisu, commercial studies. Tady mají nějaké témata matematika, co jsou racionální čísla, že tam jsou zlomky, celá čísla, desetinná místa. Tady mají mocniny. A po 4 dnech na Tuvalu, nejméně navštěvovaný zemi na světě, se loučíme, nasedáme na naše letadlo a odlítáme směr Fidži. Musím říct, že tahle destinace přečila všechny moje očekávání. Jako věděl jsem, že to je něco, kam moc lidí nejezdí a když ještě se nám povedlo dostat se na upuštěný ostrov, kde fakt bylo za poslední 2 roky 7 návštěvníků. To byl zážitek, na který už nezapomenu. Hezčí pláže, hezčí moře jsem ještě v životě neviděl. Takže nevím, jestli někdy na Tuvalu budu znovu. Každopádně bylo to mega. Díky, že jste dokoukali video až do konce a vidíme se příště z nějaký další zajímavý destinace.